Jsem fakt naštvaný, to je se má E3, tam a E3 sem, ale k čemu nám ty 3 Ečka jsou, když se všechno stejně líkne před konferencí a vše se dozvíte teď za 90 vteřin. Další díl Assassin's Creed nás zavede do času Římanů. S podtitulem Odyssey se dočkáme nové postavy a podle všech uniklých informací se Ubisoft dále bude držet RPG prvků, přičemž největší změnou má pak být velký dialogový systém. Více se dozvíme už příští týden. Bethesda odhaluje další Fallout. 5 krát 15,2 je 76, takže Fallout 76 bude podle všeho ale něco úplně jiného, než řada fanoušků čeká. Spekulace jsou ale super, podle některých to bude plnohodnotné RPG. Někdo jiný typuje Battle Royale. Jak jste na tom vy? Tvůrci PUBG žalují Epic Games za to, že dle jejich slov ukradli koncept Battle Royale pro Fortnite, který je v současnosti populárnější. Zajímavostí je, že PUBG Corporation v žalobě zmiňuje i užití dopravních prostředků, které Fortnite neměl. Ano, neměl. Epic Games odpovědělo na úsměvnou žalobu tím, že přidalo do hry nákupní košíky, na kterých můžete jezdit. The Sims 4 překvapivě stále není mrtvé a do hry přichází různé druhy počasí. Takže oprášet krystaly a možná čas si postavit znovu barák snu? V Telltale Games se hodně věcí mění. Podle všech informací se propouštělo, a to ve velkém. Z toho důvodu byla odložena druhá série The Wolf Among Us na příští rok. Je to zvláštní, protože studio má výborné výsledky po úspěšném Minecraft Story Mode a druhé série Batmana, tak zbývá jediným aktivním letošním projektem poslední díly The Walking Dead. A i když se to nezdá, tak aktivním pořadem zůstává i pořad 90 vteřin. Tak teď to snad doženeme. Uvidíme se u druhé dnešní části. Opravdu, druhá část 90 vteřin je už dostupná. Najdeš ji přímo na našem kanálu nebo kliknutím tady na to video, tak šup šup. Piu piu, piu piu, piu, uvidíme se tam. Oh yeah.